Mňau lidi, vítám vás v novém roce. Doufám, že jste si ten vstup do nového roku užili. A já pro vás samozřejmě budu i v tomhle roce natáčet nová videa a vysvětlovat, až se z toho zblázním. První video nového roku bych chtěla udělat týkající se něčeho, co se stalo přesně 1. ledna. A to změna v rotujícím předsednictví Rady Evropské unie. Já vím, nudnější název už to mít nemohlo, ale je to důležitý. O tom, co to přesně je Rada Evropské unie, ale jak se liší třeba od Evropské rady, už jsem mluvila v jiném videu tady. A kočička mi to potvrzuje. A teď 1. ledna se stalo to, že se předsednickou zemí stalo Chorvatsko. Ale co to znamená? Zástupci členských států Evropské unie se v jeden moment dohodli, že by bylo dobré, aby tak důležitý orgán Radu Evropské unie vedl po každé jiný stát, aby se střídali. Je to samozřejmě částečně psychologické, protože třeba Chorvati teď můžou říct, že de facto vedou celou Evropskou unii, ale taky to je o tom, aby ty jednotlivé státy tam mohly přinést svoje témata a na čem jim konkrétně záleží. Je to pro každý stát rotující na 6 měsíců a vždycky to dělají po trojcích, takže trojce zemí připravuje na 18 měsíců plán pro celou Evropskou unii. Předtím to bylo Rumunsko, Finsko, no a teď začínají Chorvati. Předsedající země má dva formální úkoly a jeden bych přidala já sama. První je držet kontinualitu rady, řídit všechny procesy, úkoly, administrativu, dodržovat prostě byrokracii. Druhým úkolem je vystupovat ve jménu rady s ostatními orgány Unie. Jak jsem vysvětlovala, je to takový trojúhelník, komise, parlament, rada a předsedající země tedy vlastně drží třetinu moci v tady tom trojúhelníku. Zjednodušeně řečeno, rada je ten orgán, o kterém pan premiér jako o jediném mluví jako o Evropě, protože právě v tom zasedá, takže ho jediný zajímá. A co já bych přidala jako ten třetí úkol předsedající země? No, nesvrhnout si v těch 6 měsících vládu, protože ačkoliv náš YouTube klip vypadal takhle... Osladili jsme si to maximálně tak sami sobě, když opozice svrhla vládu Mirka Topolánka a nastoupila vláda úřednická. My jsme to chtěli Evropě osladit. No a co chtějí Chorvaté? Jejich hlavním motem je silná Evropa ve světě výzev. A mají také základní 4 kategorie toho, co by chtěli dosáhnout. A to je Evropa, co se rozvíjí, Evropa, co chrání, Evropa, co spojuje a vlivná Evropa. O co jde konkrétně? Chtějí například větší kohezní politiku, aby se dorovnaly úrovně jednotlivých členských států. Chtějí posílit euro. Chtějí implementovat work-life balance mechanismus jako sociální právo. Chtějí jednotný digitální trh. Tomu se nám líbí. Chtějí 5G síť zavést po celé Evropě. Ochránit Evropu před dotačními podvody. A to je moje velice oblíbené, bojovat s dezinformacemi a takzvanými fake news. Vy víte, že tady ten termín nemám moc ráda díky tomuhle videu, ale záměr je důležitý a já jsem ráda, že to chtějí a určitě jim ve všem budeme moc rádi pomáhat. Vize mají super a Chorvaté budou Radě Evropské unie předsedat poprvé v historii. Taky pojďme sledovat a doufejme, že nějaké ty vize naplní. No a samozřejmě nezapomeňte pak sledovat Českou republiku, protože ta bude mít další předsednictví Radě EU v roce 2022. Tak snad se nám trochu podaří napravit ten minulý obraz. Díky, že to sledujete a čauko! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!